Treacherous, push! Levá plocha, plnej knedlík. Pravá plocha, dlouhá. Levá plocha. Pravá plocha, neřeš. Levá plocha, dlouhá. Pravá jedna, utáhne, opatrně. Levá plocha, dlouhá. Pravá jedna, levá jedna, dlouhá. Pravá plocha, neřeš. Brza, pravá jedna, utáhne. Levá plocha, půl. Brzda, brzda, levá dvě, utáhne, neřeš, levá plocha, brzda, pravá čtyři, hodně utáhne, levá čtyři, drž. Pravá plocha, plnej knedlík, levá jedna, zuží, jeď rovně, pravá jedna, levá plocha, brzda, pravá tři, dlouhá, levá plocha, levá jedna, drž, levá plocha, pravá jedna, brzda, brzda, pravá čtyři, utáhne. Levá čtyři, pokem, pravá jedna, levá tři, dlouhá, pravá tři, dlouhá, utáhne. Levá čtyři, neřeš, pravá tři, neřeš. Levá čtyři, táhne, neřeš, pravá pět, levá pět, pravá tři, táhne, levá čtyři, táhne, pravá plocha, brzda, pravá tři, táhne, levá pět, brzda, brzda, pravá pět, neřeš, levá tři, táhne, pravá jedna, levá čtyři, hodně utáhne, pravá tři. Levá dvě, kope, pravá jedna, sedmo, brzda, pravá čtyři, dlouhá. Levá dvě, brzda, brzda, pravá čtyři, utáhne. Levá plocha, brzda, levá čtyři, hodně utáhne. Levá plocha. Brzda, brzda, pravá skvě, levá plocha, pravá jedna, brzda, brzda, levá čtyři. Levá dvě, utáhne, pravá jedna, brzda, brzda, levá čtyři, hodně utáhne. Levá jedna, půl. Brzda, brzda, pravá čtyři, kolik utáhne. Levá plocha, půl, pravá dvě. Brzda, brzda, levá čtyři, utáhne, pravá plocha. Levá tři, utáhne. Brzda, brzda, pravá čtyři, pravá tři. Levá plocha, půl. Brzda, brzda, pravá čtyři, drž se vpravo, levá čtyři, hodně utáhne, pravá plocha. Pravá tři, utáhne, brzda, brzda, levá šest, drž. Levá dvě, dlouhá, pravá tři, levá dvě, plus.